Takže čau lidi a já vás vítám u nového videa a zase lajme spole. Jestli tady necháte 5 lajků, tak tady natočím Diablo. Takže půjdeme do našeho střivu, tady dáme play game. Vyklubeme si z bajča a jdeme znát. Uj. Jo, to jsme my vlastně. Já nikoho nebudu je zabíjet. Komál! Čau, komárle. Jsem tady bláchu. Pojď! Chcípni smrde. Dej mi šlupnou jako jedůvku, to ne? Hele? Oni mají takovej to, co kdybych jsem si ho připnul na sebe? Nemohl bych taky zvát? Kdo ví, ale já bych tohle docela chtěl znát, protože na mém stolém účtě jsem byl na sezlavec. Máma, ty jsi přijela. Máma, kurva. Jo, to se mi ulevilo. A do prdele. Hele, tak já bych podal jedno moje oko. Co se znamená? Co? Já si můžu celou dobu zvětšit? Tak by to... Vy jste mi to... Do píče. Vy jste mi to celou dobu nenapsali? Jak to? Proč jste mi to nenapsali, jo? Já jsem se tady dal takový to, udičky. A play to má být že budu moc nejíst jenom maso z hlavy jako jídlo, maso. Ale i tam ty píčuviny. Jednu takovou píčuvinu tady máme. Ka? Já to můžu zvát. To je výborný. Já aspoň tak, tohle si nechám. To je výborné. Kurva, co mi ty mě píkáš, ty malej. Hovado. Hele, tebe musím přeslat. Potom youtubeš. Hele. Udělal takhle. Víte, že to ne. Ale já bych se od něj odpálil, ne? To má za vystřelovačí, ale no dole. Páče! Moje papu je moje papu je moje papu, pá je papu, vy jste mi zabíje, papu, teď jak se to vyhnilo.
už nohy, jopí, už budu mít nohy na světě. To jsem slupnul jako jednoupáčka. Tak, se nalodila, nekřiknu. Co zkoušíš? Pojď na mě, já ti sežeru. Ja. Vyrostou nohy, jo, už mám mozek, Ja. Ja. Počkejte, já něco došli řekl. Tak se jdeme už? Hele, co asi udělá tohle? A když jsem chcípal, pak jsem se proměnil na másoslavce a teď čedou můj nose. Nožičky. Nechci mít takové chlad. Já Pavu, po nohách! Koko, čo? Co je tohle? Lepu? Radí lepá, to je kurva dobrý. Jdeme. Mama. Chceme na ně zaútočit a si s nima přáteli. Tady ty bych klidně vyhladil, ale protože potřebuji asi tohle, tak asi je nebudu vyhladovat. Hele, můžu se zvat tohle. To je vůbec. Hele, nazdal, hop. Takhle já mám asi tak nebudu ukončit, protože takhle nebudu moct. Ale možná dáme ještě jeden mozek, jako se vytvoří věcí. Jak? Jo, počkej, já už jsem přáteláček. Materášek. Já lítám. Hele, jste kamarádský. Fuj, to je nějaký slibák. Mateční mozek! A to budu mít úplně velký, tak se tam vybouchne. Takže to by bylo pro mě všechno a já se s váma vítám. Čus. No teď. Čus.